Za metodičkou prevence rizikového chování dětí ve škole Lenkou Maroškovou jsme se vypravili, abychom si s ní popovídali o tom, co se dozvíte v pedagogicko-psychologické poradně, jak pedagogicko-psychologická poradna funguje a kdy se na ní jako rodiče můžete sami obrátit. K čemu pedagogicko-psychologická poradna vlastně slouží, když byste nám měla nějak stručně, rychle, jasně říct, komu je určená a co, když do pedagogicko-psychologické poradny přijdu jako rodič, tak v ní dostanu? Tak pokud bych to měla říct úplně co nejstručněji a jednou větou, tak pedagogicko-psychologická poradna je určená těm dětem, žákům, studentům, kteří výukově nebo výchovně selhávají v rámci školy. Jaké odborníky zde najdeme? Jaké profese? Speciální pedagogy nebo koho? Přesně tak. Jako v rámci pedagogicko-psychologické poradny pracují psychologové, speciální pedagogové a metodici prevence rizikového chování. Vy spolupracujete hodně se školami, nicméně se na vás mohou obracet i rodiče, pokud mají s dětmi nebo jejich děti mají nějaké potíže ve škole. Kdy nejčastěji se na vás rodiče obracejí, nebo kdy podle vás by se měli obrátit na pedagogicko-psychologickou poradnu? Tak těch činností, které poradna může školám nebo i rodičům nabídnout, je obrovská škála. A jsou vymezeny ve vyhlášce Ministerstva školství. Ale pokud bych měla říct, jaké jsou nejčastější žádosti, které my vůči těm rodičům se snažíme splnit, tak jsou to žádosti, které se týkají diagnostiky žáků a studentů v případě výchovného nebo výukového selhávání. Je to další z žádostí, které jsou nejfrekventovanější pro poradnu, jsou vlastně žádosti týkající se zjišťování předpokladů dětí pro absolvování školní docházky. Další teda z těch služeb, které poradna nabízí, je diagnostikování žáků a studentů, kteří mají komplikovanější výběr školy či komplikovanější výběr nějakého povolání. Pak se jedná o služby, které souvisí s krizovými životními situacemi. Pak se jedná o služby, které nabízíme školám, a to je především metodická podpora výchovních poradců, školních metodiků prevence, ale i třídních učitelů, protože pracovníci poraden, pokud jim to dovolí počet žádostí ze strany škol a jejich časové možnosti, tak pracovníci pedagogicko-psychologické poradny navštěvují školy a nabízí školám právě tu metodickou podporu a zároveň i jim doporučují formy reedukace pro ty děti, které mají určité oslabené funkce, které je omezují ve zvládání učiva. Pojďme se na to podívat z pohledu rodiče. Kdy se k vám s dítětem dostanu, jak se k vám dostanu, doporučí mi to ve škole, nebo mohu si sama vyhledat pedagogicko-psychologickou poradnu, při jakých problémech dítěte? My jste vlastně vyjmenovala všechno. takže já to jenom de facto po vás opakuju, že rodič může požádat o vyšetření v pedagogicko-psychologické poradně sám na základě svého vlastního rozhodnutí. Nemusí ani informovat školu a může požádat pedagogicko-psychologickou poradnu o její náhled na třeba prospěch dítěte, na porovnání jeho výkonu optimálního s výkonem, který třeba to dítě podává teď momentálně ve škole a o kterém mají třeba rodiče nějaké pochybnosti, protože to porovnávají třeba se svým vlastním výkonem ve škole a to, jak prospívá jejich dítě ve škole, se jim prostě nějakým způsobem nezdá a chtějí na to objektivní náhled. Jo, takže to je jedna z možností. Další možnost je, že škola upozorní rodiče
že dítě při osvojování čtení, psaní nebo počítání dokáže velmi dobře reagovat na požadavky výuky, ale když má nějaký úkol zpracovávat, tak při tom zpracování úkolu se opakovaně dopouští nějaké chybovosti a učitel vzhledem k tomu, že už učitelé prochází nějakými kurzy, tak už sám sdělí tomu rodiči, že vidí, že to dítě má opakovaně nějaké specifické problémy a že je potřeba, aby ty specifické problémy byly posouzeny z toho odborného hlediska. A že potřebuje teda, aby rodič šel s dítětem do poradny, aby rodič potom zprávu z poradny předal škole a v rámci těch doporučení, která jsou tam sepsána, aby škola se mohla řídit a pomoct tomu dítěti při nápravě těch obtíží, který ten učitel už sám na tom dítěti vidí, ale potřebuje tu odbornou pomoc a to doporučení z toho specializovaného pracoviště. Čili ten učitel vůbec nepřijde s vámi do kontaktu, jenom prostředí toho rodiče. Je to rodič, kdo sem přijde s dítětem? Vy podle typu potíží nebo podle toho, co vám ten rodič řekne, ať už přijde sám, nebo na základě doporučení školy, tak provedete nějaké vyšetření? Ano, vyšetření. Jak to vypadá? Vyšetření, které je, to prvotní vyšetření je pedagogicko-psychologického charakteru, kdy se vlastně diagnostikují základní předpoklady ke zvládání učiva a dovednosti. Porovnává se to jednak s výkonem dítěte ve škole, jednak s jeho vývojovou úrovní a na základě toho se píše závěr, který se prodiskutuje s rodiči a navrhnou se nějaká nápravná opatření, jak tyto obtíže eliminovat. Předpokládám, že třeba jednou z takových záležitostí podstatných, kterou rodiče často řeší, je odklad školní docházky dětí. Co se stane ve chvíli, kdy rodič třeba vaše doporučení neuposlechne, nebo dozvíte se vy, když třeba nedoporučíte, aby dítě šlo do školy, ale rodič sem přišel z vlastního nějakého rozhodnutí se poradit a přesto, že vy to nedoporučíte, tak to dítě do té školy dá, což se asi může stát. Jaký to může mít za prvé dopad na dítě a za druhé dozvíte se to, že to doporučení neuposlechl? Rodiče žádají pedagogicko-psychologickou poradnu o posouzení ze školní zralosti dítěte a pokud teda, jak vy říkáte, poradna vysloví názor, že by dítěti více prospělo, aby šlo o rok později do školy a rodič to nerespektuje, tak se může dostat dítě do obtíží, které třeba se nemusí projevit úplně na začátku školní docházky, čili nemusí se projevit hned v tom prvním ročníku, ale můžou se projevit v době, kdy už ta výuka je pro to dítě náročnější na soustředění, na výkon. A je to tlak nejenom na výkon, ale i na čas. A to dítě se stává unavenějším a dostává se i do skluzu v porovnání se svými vrstevníky, kteří jsou pro tu školní docházku zralí. Takže vlastně se dostává i do tlaku ze strany rodičů, kteří si všimnou, že jejich dítě je dítětem, který začíná mít ve výuce problémy. A nejčastěji se tyhle ty rodiče k nám vrací ve třetí třídě, kdy na prvním stupni ten třetí ročník je dost náročný pro děti a v tomhle ročníku děti nejčastěji selhávají. Takže to je situace, která je pro obě dvě strany, pro toho rodiče i pro to dítě nepříjemná. My pochopitelně se snažíme ve spolupráci se školou a ve spolupráci s rodiči dítěti pomoct, aby ty obtíže, který to dítě má, s kterýma přichází, aby se dokázaly co nejvíc redukovat.
A samozřejmě, že ti rodiče, pokud spolupracují s dítětem, procvičují tak, jak jim nabídneme, aby procvičovali, tak v podstatě dojde k tomu, že to dítě se v rámci těch svých obtíží posune mnohem rychleji na cestě toho kvalitního zvládání učiva. Může nastat situace, kdy rodičům není doporučen odklad školní docházky a oni přesto dítě do školy nedají. Můžou sami rodiče se vlastně jako rozhodnout, že dítě by mělo nastoupit do školy, takže ještě mu chtějí dopřát rok, protože oni mají třeba pocit, že ho nejlépe znají a že by pro něj bylo ještě lepší, kdyby do školy nešlo. Tak tohle je legislativní záležitost. O tom, jestli dítě bude mít odklad školní docházky, rozhoduje ředitel té školy. Takže vlastně dítě v určitém věku musí k zápisu do školy? Určitě. A školní zralost se začne řešit až po zápisu nebo před zápisem? Může ještě ta školní zralost, o vyšetření školní zralosti lze požádat ještě před zápisem. Je to tak, že někdy třeba stačí pro ty rodiče nebo dítě a rodiče jedno sezení a někdy je třeba jich udělat víc? Jak to probíhá takhle jako časově? Ne? Jo, časově. Nebo když teda jako se rozhodnu k vám jít, za prvé hledám spádově pedagogicko-psychologickou poradnu, nebo můžu jít kamkoliv, když třeba mi řeknou, že ta v naší oblasti není dobrá, ale tamhle jako mají lepší, můžu se sama rozhodnout, to je první věc. Potom vlastně, jakým způsobem skontaktovat, jako ten prvotní kontakt, ideálně poradnu, a jestli třeba ty rodiče musí nějakou dobu čekat, než můžou přijít, takový je ten základ, když se teda rozhodnu, tak co se děje? Když se rozhodnete pro návštěvu pedagogicko-psychologické poradny, tak oslovíte pedagogicko-psychologickou poradnu. Jakoukoliv. Ideální je, když oslovíte tu spádovou. Protože když dojde k tomu, že dítě do poradny přijde a je vyšetřeno a je rodiči předána zpráva a jsou tam navržena nějaká opatření, tak rodič, když předá zprávu škole, on ji nemusí předat, ale většinou by byl proti zájmům dítěte, kdyby nepředal tu zprávu škole. Tak ta doporučení může ta spádová poradna konzultovat s tou školou, kam ta škola vlastně spádově patří. Ale když dojde k tomu, že rodič si vybere jinou pedagogicko-psychologickou poradnu a ta škola tam spádově nepatří, tak ta škola vlastně získává zprávu z jiné poradny. A pokud teda paní učitelka bude chtít, tak může přijít na konzultaci do té poradny. Ale zpravidla se to tak nestává, protože těch žáků v rámci třídy má každá učitelka teď v současné době celkem i nadpočet, takže to není běžným jevem. A je jenom na rodiči, jak to bude zvažovat tu situaci. Jestli teda zvolí spádovou pedagogicko-psychologickou poradnu, anebo nezvolí tu spádovou pedagogicko-psychologickou poradnu. Když se ozve do telefonu, zpravidla řekne, proč žádá o vyšetření, ten důvod vyšetření, a je mu sdělen termín, kdy se má do poradny dostavit i s dítětem. To vyšetření tady v rámci pedagogicko-psychologické poradny je bezplatné, trvá zhruba tak 2 hodiny a to vyšetření komplexní dělá psycholog a speciální pedagog. V případě, že dítě se dostává do konfliktu se spolužáky nebo má obtíže se začlení, jakékoliv jiné potíže se začleněním do kolektivu, nebo se může i samotné dítě třeba rizikově chovat, tak když to sdělí v poradně, že potřebuje teda nějakou intervenci, tak tady v tomto případě tuhle tu situaci řeší metodik prevence rizikového chování a nabízí rodičům způsob intervence v rámci třeba celé třídy.
ale to všechno záleží na domluvě. Veškeré informace, které proběhnou mezi poradnou a rodiči a tím dítětem, jsou důvěrné. A je jenom na rodiči, jestli ty informace bude sdělovat škole. Já doporučuji, aby určitě škole je sděloval. A zda teda ty informace třeba nepředá té škole. Jo, to opravdu záleží na rodiči. Čili ale pro rodiče je důležité vědět, že je to na jejich rozhodnutí. Ano, ano. A že vy v žádném případě informace bez souhlasu rodičů, dá se říct, neposkytujeme. Neposkytujete. Ano. Takže i kdyby nastala situace, kdy se vás ze školy budou ptát, my se musíme řídit a vy nemáte souhlas toho rodiče, tak ty informace prostě nepodáte. Ne, my se musíme řídit zákonem na ochranu osobních údajů, takže jako nemůžeme poskytovat informace bez souhlasu rodiče. Rodič musí souhlasit s tím, že jeho dítě bude v poradně vyšetřeno, ale nemůžeme škole poskytovat samovolně informace, pokud si to rodič nepřeje. Děkuji. Rodiče se toho vyšetření dítěte účastní, nebo rodiče se na typu vyšetření? Záleží vždycky na zakázce. Vždycky záleží na zakázce. A rodič se zúčastňuje i s dítětem takového toho prvotního pohovoru, kdy si vyjasní kontrakt a na základě toho pohovoru získává informace o tom, jak vlastně bude celá ta návštěva probíhat. Zpravidla se vyplňuje anamnestický dotazník, kde se zmapuje vývoj dítěte od jeho narození až do současnosti, do toho aktuálního stavu. A v podstatě zjišťuje se, jaké má dítě schopnosti a dovednosti a porovnává se to s tím jeho výkonem ve škole a s tím, co rodič sděluje, že má dítě za problémy. Jsou nějaké záležitosti, které by měl rodič přinést s sebou v souvislosti s dítětem na to první sezení? Předpokládám, že z toho, co jsme říkali, vyplývá, že doporučení žádné nepotřebuje. Může mít doporučení od školy, ale může se objednat i sám na základě svých nějakých subjektivního pocitu, že chce s dítětem k vám přijít. Můžou být ale nějaké další věci, co by měl přinést v souvislosti právě s vývojem dítěte nebo otázky, které můžete klást, kdyby bylo lepší dopředu si uvědomit, třeba kdy dítě začalo mluvit, nevím, jsou nějaké které je lepší se připravit. Toho se nemusíte obávat, tohle je jenom takové orientační, aby se zjistilo, jestli v průběhu vývoje toho dítěte nedocházelo k nějakým vývojovým zvláštnostem. Ale co se týká návštěvy poradny, tak většinou už do telefonu se sdělí pracovnice v poradně, co by měl rodič do poradny přinést. Zpravidla to jsou sešity, v kterých nejčastěji tu dítě chybuje. A případně i další věci, na kterých se domluví. Otázka na závěr. Máte pocit, že rodiče jsou o existenci pedagogicko-psychologických poraden dostatečně informováni, že vědí, že tato instituce existuje a kdy ji mají využít, případně kde se můžou dozvědět třeba na internetu nějaké podrobnosti, které tady nezazněly, ale můžou se je dočíst, kdyby chtěli vědět víc o činnosti pedagogicko-psychologických poraden? Já si myslím, že kdo si chce sehnat informace, takže v dnešní době už není problém se k těm informacím dostat. A záleží jenom na těch rodičích, jak intenzivně ty informace schání. Protože většinou ti rodiče schání ty informace nejenom z těch oficiálních zdrojů, ale díky tomu, že se schází i s těmi ostatními rodiči, tak získávají i nějaké reference od nich a na základě toho se potom rozhodnou, co podniknou. Děkujeme vám za rozhovor.